zaujala a vás ten vzťah s Mahelou samou, jak je, jak jdeš po silnici, jako to je celý, ta široká rovina, pak je vhodně osm, tak jako tak jenom tím výsledem, tak bylo, tak se postavila, to už se to bylo před třeba týdnem, já jsem tam jela a tím ráno do práce, jsem byla u doktora s dětkama a tam tím byla zastavená, na trase Skalice nad Svitavou, Brno, hlavní nádraží Šakvice. Předpokládaná doba příjezdu na vlakové nádraží v Brně bude ve 13 hodin a 49 minut. Odtud bude vlak ve 13 hodin a 51 minut pokračovat do Šakvic, kam přijedeme ve 14 hodin a 29 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Pouze zastávku Brno, Horní Heršpice vlak projíždí. Na palubě můžete zdarma využít bezdrátový Wi-Fi internet. Síť se jmenuje RegioJet a pro připojení nepotřebujete žádné heslo. Také bych vás chtěla upozornit, že zítra bude na této trase fungovat pouze jedna jednotka, tedy počet míst bude značně omezen, takže vás poprosím, abyste se na to připravili. Pro tuto chvíli je to ode mě vše, já vám děkuji za pozornost a přeji příjemnou cestu. Následuje zastávka Dobravice nad Svitavou.